nad všechny krále, nad každou moc, nad zákon přírody i lidskou ješitnost, nad světa moudrost a krásu stvoření. Byl jsi tu už před počátkem dní, nad každou hříši, nad vládu vše, nad každý zázrak, co spatřil tento svět, nad všechny poklady a světa bohatství. Marné je ti hledat srovnání. Kvůli nám žil, zaumíral, dá ti rok, svět tě nepřijal, zašlapal, jak do prachu růže, ty jsi nebál. Za můj hřích život kvůli nám žil, zaumíral, dán ti hrob, svět tě nepřijal, zašlapán, jak do prachu růže, ty jsi nebál. Za můj hřích život dám, svůj život dám. Krásné nedělní dobré ráno, milí přátelé, bratři a sestry. Dnešní zamyšlení má téma Nepočínejme si jako nerozumní. Dnešní text je zapsán v epištole k Efeským v 5. kapitole, 15. až 20. verš. Dávejte si dobrý pozor na to, jak žijete, abyste si nepočínali jako nemoudří, ale jako moudří. Nepromarněte tento čas, neboť nastaly dny zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale hleďte pochopit, co je vůle Páně. A neopíjejte se vínem, což je prostopášnost, ale plní ducha zpívejte společně žalmy, chvalospěvy a duchovní písně. Zpívejte Pánu, chvalte ho z celého srdce. A vždycky za všecko vzdávejte díky Bohu a Otci ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Nedávno jsem slyšel takový jeden příběh, který se odehrál údajně v Itálii, je to pravdivý příběh. Jeden dědeček, 90 lety, onemocněl covidem. Po týdnu na ventilátoru, když ukončil léčbu, přišel za ním lékař a donesl mu účet na 500 euro. Dědeček se rozplakal. Všichni si mysleli, že nemá tolik peněz, že to je velká částka. Tak ho utěšovali a říkali, dědečku, nebojte se, nějak to musíme udělat, nějak to provedeme, nebojte se, nějak to dopadne. A on říkal, já nepláču kvůli těm 500 eurům, já pláču proto, že celý život dýchám kyslík, který mi dal Pán Bůh, a ještě se mu ani jednou za to nepoděkoval. Člověk často neumí vládnout sám nad sebou, nad svými vášněmi, tělesnými žádostmi a choutkami. Nezvládá často svou rodinu. Neumí vládnout ve své zemi, na země kouli. A někteří si často ohánějí Pánem Bohem, plností Božího ducha, jsou schopni se pohádat se svými blížními o názorech a pohledech na určitou věc a obě strany tvrdí, že oni mají pravdu, že oni jsou plní Božího ducha, nebo to tak aspoň dávají najevo. Kdybychom si tak našli občas chvilku času a zamysleli se nad Boží velikostí, majestátem, slávou, svatostí a důstojností, asi bychom o ně měli a jenom bychom byli schopni prosit o odpuštění,
z našich postojů a pýchy, povyšenectví a podobně. Zkus se někdy stišit a popsat Boží velikost, slávu a moc. Zdali ti budou stačit lidská slova? Nebo jaký je rozdíl mezi Bohem a člověkem? Teď bych se chtěl společně s vámi, alespoň v krátkosti, zamyslet nad tím, co nás obklopuje. Ve viditelném vesmíru, to znamená viditelném z naší planety, je vidět maximálně 10 na 22 hvězd. To je 10 tisíc trilionů hvězd, kromě planet, měsíců a jiných těles. To bychom měli úplně jenom zhruba vesmír, který vidíme. Celkový počet živočichů a rostlinných druhů na naší planetě není lidem zdaleka znám, jak bychom si možná mysleli. Odhady se pohybují mezi 10 miliony a 2 miliardami. Pouze 1,4 milionu druhů je pojmenováno, vědecky popsáno a zařazeno. Mikrosvět, tímto výrazem se označuje část přírody, která se zabývá složením hmoty v měřítkách menších než přibližně 10 na minus 8 cm. Do mikrosvěta patří například bakterie, víry, buňky, také atomy a elementární částice. Pak máme taky duchovní svět. Duchovní bytosti, které běžně svými smysly nevnímáme, ale jsou tady. Job 38. kapitola až 41. nám dokresluje, nebo alespoň z části, ukazuje na Boží velikost a slávu. Na to odpověděl Jobovi ze smrště Hospodin slovy. Kdo to zatemňuje úradek Boží neuváženými slovy? Nuže opásej si bedra jako muž. Budu se tě ptát a poučíš mě. Kde jsi byl, když jsem zakládal zemi? Pověz, víš-li něco rozumného o tom, víš, dostanovil její rozměry, kdo nad ní natáhl měřící šňůru? Do čeho jsou zapuštěny její podstavce? Dokladl její uhelný kámen, zatímco jitřní hvězdy společně plesaly a všichni synové Boží propukli vlahol. Kdo sevřel moře vraty, když se valilo zlu na země? Když se mu určil za oděv mračno a za plenku temný mrak? Když se mu stanovil meze, položil závory a vrata a řekl, až sem smíš přijít, ale nedál. Zde se složí tvé nespoutané vlnobytí. Zdali jsi ty někdy za svých dnů dal příkaz jitru a vykázal jitřence její místo, aby se chopila okraju země a své volníci byli z ní vytřeseni? Země se mění jako hlína pod pečetidlem, ale oni tu stojí, ač jsou jen šat. Své volníkům bude odepřeno světlo a zvednutá paže bude přeražena. Přišel jsi až ke zřídlu moře, procházel ses pod ně propastné tůně. Byly ti odkryty brány smrti, brány šedé smrti si spatřil. Postřel s celou šíři země. Pověz, znáš-li toto všechno? Kde je cesta k obydlí světla? Kde má své místo temnota? Můžeš je vykázat do jejich hranic? Máš ponětí o stezkách k jejich domovu? Tušil jsi, že se jednou narodíš, jak velký bude počet tvých dnů? Přišel jsi někdy ke skladům sněhu, spatřil jsi sklady krupobytí, které si šetřím pro časy soužení, pro den války a boje. Kde je cesta k místu, kde se dělí světlo? Odkud se žene na zemi východní vítr? Kdo vyril koryta povodní a bouřnému mračnu cestu, aby pršelo na lidu prázdnou zemi, na poušť, v níž člověka není? Aby se napojila místa pusta a spustošená a vzešla mladá tráva. Má snad déšť otce, kdo splodil krupě rosy? Z čího lůna vyšel led, kdo rodí nebeské jíní? Vody tuhnou na kámen, zamrzlá hladina propastné tůně. Dovedeš spoutat myotavý třpit plejád nebo rozvázat pouta Oriona? Vyvedeš hvězdy zvířetníků v pravý čas
a povedeš souvězdí lva s jeho mladými? Víš, jaké jsou řády nebes? Ty jsi je ustanovil, aby dozíral na zemi? Pozvedneš svůj hlas k oblaku, aby tě přikryla spousta vod? Posíláš snad pro blesky, aby přišli a ohlásili se ti? Tu jsme? Kdo dal Ibisovi moudrost a kohoutový rozum? Kdo je tak moudrý, aby sečetl mraky? Kdo složí nebeské měchy, když prach se v slitinu spojí a hroudy k sobě přilnou? Můžeš ulovit pro lva kořist a uspokojit lačnost lvíčat, když se krčí v peleších, číhají ve svém doupěti v houští? Kdo opatří úlovek krkavci, když jeho mláďata volají k Bohu a bloudí bez potravy? Mi se tato kapitola neskutečně líbí, jak vystihuje velikost Boží, ale to pokračuje v další kapitole, 40. a 41. Tak to bych vám přál jako domácí úkol, možná právě v neděli při kávě, abyste si to přečetli, jak je Bůh úžasný a veliký. A u Joba ještě budu pokračovat dál. V té 41. kapitole 3. verš je napsáno: kdo mi napřed něco dal, abych mu to splatil? Pod celým nebem všechno je mé. I my často jako Jobovi přátelé chceme najít odpověď na otázky, kterým nerozumíme, a myslíme si, že musíme nějakou odpověď najít, protože přece už něco víme a známe. Ale v další kapitole Job říká takovou zajímavou myšlenku. Ve 42. kapitole Hospodinu odpovídá: Job na to Hospodinu odpověděl: uznávám, že všechno můžeš a že žádný záměr tobě není neproviditelný. Kdo smí nerozvážně zatemňovat úradek Boží? Ano, hlásal jsem, čemu jsem nerozuměl. Jsou to věci pro mě příliš divuplné, které neznám. Rač mě vyslyšet a nech mě mluvit. Budu se tě ptát a poučíš mě. Jen z doslechu o tobě jsem slýchal, teď však jsem tě spatřil vlastním okem. Proto odvolávám a lituji všeho v prachu a popelu. Je to obrovská Boží milost, když se můžeme zamyslet nad Boží velikostí a svou nicotou a pochopit to, že on nás převyšuje po všech stránkách a on může všechno. On, Hospodin, je neskonale větší, pro nás, našimi smysly, těžko pochopitelný a uchopitelný. A jen občas nám Duch Svatý zjevuje Boží záměry a my si pak naivně myslíme, že už všechno o něm víme a známe. To pozitivní ale na tom všem je, že on i přesto své děti miluje a je ochoten jim naslouchat. Modlitba není trest, jak si to někteří myslí, ale ta největší výsada Boží dětí, ta největší výsada pro člověka. Milí bratři a sestry, přeji vám všem, abychom tu obrovskou výsadu, kterou nám Bůh dal, využívali v každodenním životě, ve sboru, všude, kde jsme, protože on nám chce naslouchat a chce nás poučovat, jak poučoval Joba. Kéž nám Pán Bůh v tom společně všem žehná. Amen.